Ahoj děti, podíváme se na stranu 23, je nadepsána porovnávání čísel. Přečteme si úvodní žlutý rámeček. Porovnávání čísel, která mají rozdílný počet číslic. Větší je vždy to číslo, které má větší počet číslic. Ukážeme si to tady na příkladu. 10 000 je pěticiferné číslo. 9999 je čtyřciferné číslo, takže pěticiferné má větší počet číslic, je větší než čtyřciferné. 10 tisíc je větší než 9999. Sice o jednu, ale je větší. Druhý příklad, 875 je trojciferné číslo. Porovnávám s číslem 1110. Čtyřciferné číslo, větší počet číslic, čili 875 je menší než 1110. Pojďme se podívat na cvičení. Do cvičení prvního, přečteme si zadání. Porovnejte údaje pomocí matematických symbolů větší, menší rovná se. Hm? Ale já musím nejdříve zjistit, kolik je tady zaplaceno. Takže počítám. Tady jsou tisícovky, tři, takže. 3 tisíce, dvě stovky, dvě sto koruny, 200 jedna desetí koruna, dvě koruny, takže zde je znázorněno, znázorněna částka 3212 a na druhé straně hm, žádná tisící koruna. 1, 2, 3, 6. 600 korun, 1 desetí koruna, koruny. Takže porovnávám s trojciferným číslem 613, takže čtyřciferné číslo, větší počet cifer, 3212 je větší než 613. Tak tohle si můžete zkusit sami. Já vám dám chvíli náskok. 500, 40, 3, porovnáváme s číslem Tisíc, sto, dvacet, jedna. Kde je více čísel? Kde je víc, které číslo je více ciferné? Tohle. Takže 543 bude co? Menší. Tak, podíváme se na řešení. Svítíme zeleně. No a pojďme pokračovat dál. Tohle by bylo málo. Druhé cvičení. Porovnejte údaje pomocí matematických symbolů. Větší, menší, rovná se. Takže... Tuška papír, na chvíli si přerušte video a zkuste si to sami. Tak máme? Takže to uděláme tady. Trojciferné je menší, dvojciferné je menší, čtyřciferné, pěticiferné, takže čtyřciferné je menší, čtyřciferné je větší, Dvojciferné je jasně menší než čtyřciferné, pěticiferné větší a teďka trojciferné menší, čtyřciferné větší a trojciferné menší. Máte to podobně? Podíváme se. Výborně. Vidíte, ani jsem nečetl, co to je za čísla, jenom jsem se díval na počet cifer a porovnával jsem a měl jsem to dobře. Já si myslím, že takhle rychle jste to zvládli správně i vy.